Copilot se integruje přímo do postranního panelu Edge a představuje komplexní nástroj, který zrychlí vaše hledání informací, zjednoduší práci s textem a zvýší vaši produktivitu. Můžete jej využít k rychlému shrnutí webových stránek, generování textů a odpovědím na vaše dotazy. V této ukázce vyzkoušíme vytvoření souhrnu obsahu právě otevřené webové stránky. Text je v angličtině, ale souhrn potřebujeme v češtině. Pokud nás článek zaujal a rádi bychom informovali kolegy a uživatele v naší organizaci, můžeme zkusit požádat Copilot o základ zprávy pro uživatele, která bude vycházet ze zobrazeného článku v prohlížeči. Základ zprávy můžeme jednoduše skopírovat a pokračovat v přípravě buď v textovém editoru, nebo přímo v klientovi elektronické pošty.